Sobotní škola byla pěkná. Také i konference Lead, která nás inspirovala a všechny nás povzbudila. Proto, když se soustředíme na misi v těchto dobách výzev, měli bychom říci, dej mi Bibli. Chci vás pozvat do 2. Petrovy, kapitoly 1, a budeme sledovat verše, které jsme na úvod slyšeli číst. A začneme ke konci kapitoly veršem 19. A máme ještě pevnější prorocké slovo. Dobře činíte, že se ho držíte jako světla, které svítí v temném místě, dokud se nerozbřeskne den a jitřinka nevzejde ve vašich srdcích. Toto především vězte, že žádné proroctví písma není záležitostí vlastního výkladu. Neboť proroctví nikdy nebylo proneseno z lidské vůle, nýbrž unášení Duchem Svatým mluvili lidé poslaní od Boha. Tato krásná pasáž je centrem uvažování pro dnešní poselství. To, co jsme četli, následuje po předchozích verších, které se zaměřují na spolehlivost Božího slova. A jaká je to přednost být součástí Božího adventního hnutí doby konce, směřující k blížícímu se sporu a brzkému příchodu Ježíše Krista, jak je vysvětleno v jeho slovu. Vyvrcholení velkého sporu mezi Kristem a Satanem je před námi a proto ten blížící spor. Dovolte, abych tu položil otázku. Jste připraveni? Dnes jsem přednesl duchovním, vedoucím a členům církve po celém světě celkem rozsáhlé pastorační kázání. To poselství vychází z mého silného osobního přesvědčení a pokorně se o něj podělím s vámi. Popravdě, naši členové církve touží slyšet poselství ohledně přesvědčení a potvrzení biblické věrouky našeho adventního hnutí. Když kážete, moji spoluvedoucí, když odevzdáváte tato poselství, tak vás vyzývám, abyste dali trumpetě jasný zvuk. Dnes ráno před sobotní školou jsme měli hudební číslo na trumpetu. Dejte zvuk nebe a jeho poslední poselství biblické pravdy. Řeknu vám, že ďábel je zaneprázdněn tím, že vnáší dovnitř všelijaké odchylné věrouky, které v tomto poselství zmíníme. Ne všechny, ale pár z nich. Ale máme se dívat jen ke Kristu a jeho svatému slovu, když zvěstujeme trojandělské poselství. A během výročního setkání se tady znovu zaměříme na tato tři andělská poselství. Izajáš 8:20 nám říká, k zákonu a svědectví. Nebudou-li mluvit podle tohoto slova, tak v něm pro ně není světlo. Chci vás vyzvat, abyste přijímali pouze pravdu podle slova. Podle Božího slova. Podle jeho slova. Když řekneme podle jeho slova, tak to má mnohem větší význam, zatímco čelíme cizí a smrtelné covidské pandemii. Lidé ví, že se něco neobvyklého děje a přemýšlí, zda je konec světa na dosah. Inu, popravdě je. Žijeme v době intenzivních změn a je nám řečeno, že poslední události budou rychlé. Není pochyb v mé mysli, že čelíme konci doby.
Jaká to příležitost být součástí totálního členského zapojení a říci Pánu, ano, já půjdu a budu součástí zvěstování tvého trojandělského poselství s mocí a duchem. Nebyli jste zasaženi tím úžasným svědectvím v naší lead konferenci od sestry Enir Nascimento z Brazílie, která poskytovala studium Bible přes svůj telefon a oblékala si speciální košili s nápisem Já půjdu. A ona řekla, píše se tam Já půjdu, ale já už jsem šla. Chci chválit Boha za ty, kteří jsou aktivně zapojeni v totálním členském zapojení. Moji spoluvedoucí a členové církve, udržujte své zaměření na Bibli. Nedovolte, aby vás cizí hlasy mátly v tom, čemu věříme. 1. Timoteova 6, verše 3 až 5 říkají, jestliže někdo učí jinak a nedrží se zdravých slov, těch, které jsou našeho Pána Ježíše Krista, a učení, které je v souladu se zbožností, je zaslepený, ničemu nerozumí, ale má chorobný zájem o sporné otázky a slovní potyčky. Z toho vzniká závist, svár, urážky, zlá podezření, ustavičné třenice mezi lidmi, kteří mají porušenou mysl a jsou zbaveni pravdy a kteří se domnívají, že zbožnost je pramenem zisku. Takovým se vyhni. Vyzývám vás, abyste se stranili těch, kteří zvěstují cizí učení a odchylky od biblické pravdy. Máme silnou biblickou pravdu, která nám byla dána Bohem od počátku našeho adventního hnutí, aby byla přinesena světu. Jak řekl Kristus ve Zjevení kapitole 3, verši 11. Hle, já přijdu brzy. Drž pevně, co máš, aby ti nikdo nevzal věnec vítěze. 2. Petrova, 1. kapitola, verš 16 říká, že jsme nenásledovali vymyšlené báje, když jsme vás seznámili s mocí a příchodem našeho Pána Ježíše Krista. Verš 19 říká, máme pevnější prorocké slovo. Verš 20, žádné proroctví písma není záležitostí vlastního výkladu. Verš 21, proroctví nikdy nevzešlo z lidské vůle, nýbrž Duchem Svatým, puzeni by vše mluvili svatí boží lidé. Na neštěstí, moji spoluvedoucí. A spočítal jsem vás, je nás v tomto sále asi 95. Je to daleko od toho, co jsme měli před 2 lety, když jsme měli výroční setkání v tomto sále. Všichni máme sociální odstupy, snažíme se být opatrní, ale je to drobet zlepšení oproti loňskému roku. Boží milostí se znovu možná spolu setkáme. Ale řeknu vám, že tato pandemie, i když je hrozná, je nic v porovnání s tím, čemu budeme čelit. Ale Bůh půjde s námi přes bouři, jak jsme se učili v naší lead konferenci. Ale na neštěstí jsou lidé, kteří nevěří tomu, co jsme právě četli. Vypadá, že používají hrozně soběstřednou historickou kritiku nebo vyšší kritiku a vkládají vlastní výklady k tomu, co říká Bible. Prosím, pochopte. Adventisté 7. dne věří v historicko-gramatický, historicko-biblický výklad a dovolují Bibli se vykládat samu. Řádek pořádku. Slovo za slovem, verš po verši. My věříme v historický výklad proroctví. Ne preteristický, ne futuristický výklad. Historická, biblická, hermeneutická metoda je jediná metoda přijatelná církví adventistů 7. dne. Nedovolte žádné jiné metodě biblického výkladu
aby byla použita ve vašich sborech, institucích nebo aktivitách. Metody jiné než Boží schválené metody. Řádek pořádku, verš po verši, věm po věmu. Vše ostatní povede k absolutní ruině a zmatku a vybuduje základ pro snadné přijetí znamení šelmy. Ta označuje mix pravdy s bludem. Máme pevné prorocké slovo, tak jak je v Bibli krále Jakuba nebo v novém překladu Bible krále Jakuba. Máme přepevné prorocké slovo. Teologické pilíře hnutí adventistů sedmého dne Božího adventního hnutí jsou pevné a založené na Božím slově. Jeho slovo je jisté a pevné jako skála. Pokud se toto pastorační poselství dotkne vašeho srdce, modlím se, aby Bůh použil v tomto pastoračním poselství příležitost pro nás prozkoumat některé teologické odchylky, které kolem nás v současnosti plavou. Jsou naprosto spojeny s Babylonem, s matkem a se samotným ďáblem. A potom se zaměříme na to, co je naše primární poslání při vyvýšení Krista, jeho spravedlnosti, jeho trojandělského poselství, jeho slova a jeho brzkého příchodu. Tyto odchylky bychom měli očekávat, protože je doba tříbení, o které píše kniha Události doby konce, strana 173. Nacházíme se v době tříbení, v době, kdy se otřese vše, co se může otřást. Pán neomluví ty, kdo znají pravdu, pokud slovem i skutkem neposlouchají jeho příkazy. Takže, jaké jsou některé ty odchylky, které nesprávně představují Boha a jeho slovo? Dal jsem vám seznam, kde je jich 14. A není to určitě vyčerpávající seznam. První. Boží slovo není přijato jako autorita. Někdo řekne, neměj obavy o slovech písma, vytáhni si jen princip. Je to klam pohromy. Tento koncept vytvořil otec všech lží, sám Satan. Bible říká v 2. Timoteově, kapitole 3, verších 16 a 17. Veškeré písmo je vdechnuté Bohem a je užitečné k učení, k usvědčování, k napravování, k výchově ve spravedlnosti, aby Boží člověk byl takový, jaký má být, důkladně vystrojený ke každému dobrému skutku. Ve Zjevení kapitole 22 a verších 18 až 19 čteme. Já dosvědčuji každému, kdo slyší slova proroctví tohoto svitku. Kdo by k nim něco přidal, tomu Bůh přidá ran zapsaných v tomto svitku. A kdo by ze slov svitku tohoto proroctví něco odejmul, tomu Bůh odejme jeho díl ze stromu života a ze svatého města, které byly popsány v tomto svitku. Boží slova jsou absolutně nezbytná. Adventisté sedmého dne věří v myšlenkovou inspiraci, ne verbální inspiraci. Takže nebuďte zmateni v tom, co říkám. Slova jsou důležitá. Bůh dovolil prorokům použít slova, aby zobrazili Boží poselství. Nesnažte se je změnit nebo spekulovat a používat vlastní výklady. Dokonce jsem slyšel o pokusu pochybování o spolehlivosti biblického kánonu o 66 knihách a doporučením, že bychom měli použít nekanonické apokryfní knihy a rozšířit náš pohled na pravdu.
moji spoluvedoucí, teologové, učenci a členové církve, odmítněte tento typ synkretistického přístupu smícháním současného kulturního a společenského myšlení do Božího slova. Takový přístup není Boží pravda, která byla vyzkoušena staletími. Boží pravda je ukotvena v jeho pozorném zjevení a my máme přepevné prorocké slovo. Duch proroctví říká, že bychom měli číst Bibli tak, jak je. Christ Triumphant, strana 226, říká, nejvzdělanější lidé v době Kristově, filozofové, zákonodárci a kněží, při vší své píše a nadřazenosti nedokázali vyložit Boží charakter. Země prahla po učiteli poslaném od Boha. Ale když přišel přesně tak, jak určili živá zjevení, kněží a učitelé lidu nedokázali rozpoznat, že je to jejich spasitel a nedokázali pochopit ani způsob jeho příchodu. A poslouchejte toto. Toto je opravdu síla. Nejsou zvyklí přijímat Boží slovo přesně tak, jak je napsáno, ani mu nedovolit, aby bylo svým vlastním vykladačem a čtou ho ve světle svých zvyklostí a tradic. Tak dlouho zanedbávali studium a poznávání Bible, až se pro ně její stránky staly tajemstvím. S odporem se odvrátili od Boží pravdy k lidským tradicím. Moji spoluvedoucí a členové a všichni, kteří se díváte, chci vás vyzvat, abyste měli naprostou důvěru v Bibli podle jeho slova. Za druhé, pokusy oslabit ducha proroctví. Ellen White předpověděla, že přijdou pokusy zničit Boží dílo prostřednictvím ní. Ve svědectví kazatelům strana 51 říká, výsledkem takové práce bude nevíra ve svědectví. A pokud to bude možné, tak to způsobí, že práce, kterou jsem po léta dělala, nebude mít žádný účinek. Lidé to dělají tím, že ignorují ducha proroctví, zpochybňují ducha proroctví, anebo vůbec jsou v odporu ducha proroctví. Podle mě byl duch proroctví dán Bohem skrze Ellen Whiteovou jako speciální rady pro Boží církev posledních dnů. A je potvrzen zjevením 12.17 a zjevením 19 veršem 10. Duch proroctví je absolutně spolehlivý a mělo by se mu věřit a přijímat ho v jeho celistvosti. Ellen Whiteová byla absolutně Božím prorokem. A její služba, včetně silných poselství od Božího trůnu, apokalyptických proroctví a rad, je pro každou dobu. Když čteme ducha proroctví, jsme usvědčeni o jeho přesnosti, jeho pravdivosti, relevantnosti. Moji drazí přátelé, nemějte žádné výmluvy pro používání a šíření ducha proroctví a jeho nebeských rad. Je to dar poslaný z nebe od Boha pro církev adventistů sedmého dne. A pro svět. Pevně věřím, že Ellen Whiteová byla Bohem inspirovaná. Duch proroctví je podle jeho slova. Třetí věc jsou mylné představy o ospravedlnění a posvěcení. Kristova spravedlnost zahrnuje jeho ospravedlňující a posvěcující moc a je v samotném jádru trojandělského poselství. Je to skrze Kristovo ospravedlnění,
že můžeme být spravedliví v otcových očích. Jak jsem poznamenal v sobotní škole 2. Korinským kapitola 5, verš 21, jeden z velkolepých veršů, který vystihuje plán spasení. Je to skrze Kristovo posvěcení, že můžeme zachovávat Boží přikázání. Zjevení 12.17 a zjevení 14.12, část toho, co považujeme za trojandělské poselství, říká, že Boží lid na konci doby, a to je, kde jsme právě teď, bude zachovávat Boží přikázání a mít víru Ježíšovu. Bylo to předpovězeno. Kristova spravedlnost skrze ospravedlnění a posvěcení je krásně zobrazena v cestě ke Kristu, stranách 62 a 63. A vyzývám vás, abyste si přečetli tu část celou. Ale zde je odsud citát. Nemáme žádnou vlastní přísnost, kterou bychom mohli splnit požadavky Božího zákona. Kristus nám však připravil únikovou cestu. Žil na zemi uprostřed zkoušek a pokušení, s nimiž se musíme setkat i my. Žil život bez hříchu, zemřel za nás a nyní nabízí, že na sebe vezme naše hříchy a dá nám svou spravedlnost. Přečtěte si to, co je mezi tím, ale teď poskočíme dál sem. A co víc, Kristus mění srdce. Vírou zůstává ve vašem srdci. Toto spojení s Kristem máte udržovat vírou a neustálým odevzdáváním své vůle jemu. A dokud to budete dělat, bude ve vás působit, abyste chtěli a činili podle jeho dobré vůle. Když ve vás bude působit Kristus, budete projevovat stejného ducha a konat stejné dobré skutky, skutky spravedlnosti a poslušnosti. A toto je krásný závěr, který Ellen Whiteová píše. Nemáme se tedy čím chlubit. Jediným důvodem naší naděje je Kristova spravedlnost, která je nám přičítána. Ospravedlnění z víry a kterou v nás a skrze nás působí jeho duch. To je posvěcení. Přijměme všeobjímající spravedlnost Kristovu podle jeho slova. Za čtvrté, zapření naléhavosti času. V této době konce mnozí nechápou potřebnou naléhavost a věří, že nemohou dělat nic ohledně příchodu Krista. Nicméně, Pán říká, že můžeme jeho příchod uspíšit. 2. Petrova 3, 10 až 12 říká následující. Pánův den přijde jako zloděj v noci. Když se toto všechno takto rozplyne, jací musíte být ve svatém způsobu života a zbožnosti vy, kteří očekáváte a urychlujete příchod Božího dne. Z Boží milosti, v totálním členském zapojení, můžeme urychlit Kristův příchod. Nevšímejte si cizích hlasů, které říkají, nemůžeme rozumět proroctví a současnému stavu. Jen pokračujte v tom, jak to je. A nikdo z nás, řeknu vám, by neměl předpovídat, kdy Ježíš přijde. Nicméně, v Bibli Bůh zaopatřil mnoho znamení, označující Ježíšův návrat. Jsme velmi blízko. Jako součást adventního hnutí, vy, každý z vás, jste živými nástroji v Božích rukou, ve vaší divizi, ve vaší unii, ve vaší oblasti, ve vašem sboru a v rodině, abyste zrychlili příchod Pána podle jeho slova. Za páté, humanismus versus nebeská inspirace. Humanismus v současné kultuře téměř znemožnil porozumění, že nadpřirozená inspirace je ohromně silnější než jakákoliv humanistická filozofie. Učte lidi,
aby si vážili moci Boha a jeho slova, které nás vede ve všem, a zcela odmítali humanismus. V Matouši 15, verši 8 až 9, Ježíš citoval z Izajáše 29, verše 13, slovy: Tento lid mne ctí rty, ale jejich srdce je ode mne velmi daleko. Marně mne však uctívají, vyučujíce nauky, jež jsou jen lidskými příkazy. Moji spoluvedoucí, bojujte proti humanismu a vyvište nebeskou inspiraci podle jeho slova. Za šesté, nerespektování bohoslužby ve svatyni a poselství evangelia. Jsou ti, kteří nemají porozumění pro krásu svatyně a její službu, která ukazuje na evangelium beránka zabitého na kříži. Čtu z Událostí doby konce strany 177. Nepřítel přinese falešné teorie, například učení, že svatyně neexistuje. To je jeden z bodů, v nichž dojde k odklonu od víry. Takže vás vyzývám. Učte učení o svatyni s Kristem, jeho spravedlností a jeho věčným evangeliem v centru. Biblická proroctví jsou skutečná a Daniel 8:14 je absolutně skálopevný. Nevěřte nikomu, kdo říká, to bylo jen 2300 doslovných dní a ty skončili s někým, kdo se jmenoval Antiochus Epiphanes. Ne, moji přátelé, nevěřte tomu. Věříme v biblický princip den za rok, daný k vysvětlování proroctví. Dovolte Bibli vysvětlovat samu sebe. Historický přístup nám ukazuje, že historie se spolehlivě odhaluje podle jeho slova. Za sedmé, ekumenismus versus tříbení v Boží církvi. Velmi vás vyzývám, abyste se stranili ekumenismu. Místo toho se zaměřte na zvěstování trojandělského poselství. A věřte tomu, co Velký spor říká o době konce, kdy dojde k tříbení v církvi. Ano, máme se přátelit s lidmi, ale nemáme nikdy dělat kompromisy a zapojovat se do ekumenických aktivit. Přijde doba, kdy budeme čelit hroznému útlaku. Hroznému útlaku. A tak teď nesmíme dělat kompromisy v ničem z naší věrouky a doktrín. Události posledních dní, strana 180, nám říká, brzy bude Boží lid zkoušen ohnivými zkouškami. A velká část těch, kteří se nyní jeví jako opravdoví a pravdiví, se ukáže být jen obyčejným kovem. Toto je šokující citát. Doufám, že každý z nás z Boží milosti nebude součástí této skupiny, která nemá žádný základ. Může se zdát, že církev je na spadnutí, ale nepadne, zůstane, zatímco hříšníci na Sionu budou proséváni, plevy budou odděleny od vzácné pšenice. Je to strašná zkouška, ale přesto k ní musí dojít. Moji bratři a sestry, zůstaňte věrní naší nebeské víře podle jeho slova. Za osmé, kongregacionalismus versus celosvětová církev ostatku adventistů sedmého dne. Jsou ti, kteří si přejí se zaměřovat pouze na místní sbor a okolí a ignorují celosvětovou rodinu adventistů sedmého dne v asi 215 zemích světa. Zatímco místní sbor a okolí jsou vitálně důležité, jsme celosvětová rodina věřících,
kteří se mají navzájem rádi a podporují se. Když se zaměříme na druhé a jejich potřeby, včetně finančních, budeme doma nad míru požehnání. Podívejte na tento neuvěřitelný citát. Byl i dnes ráno v sobotní škole. Svědectví pro církev, svazek 6, strana 27, říká následující. Domácí misijní dílo se v každém ohledu posune dále, když se projeví liberálnější, sebezapíravější a obětavější duch pro prosperitu zahraničních misí. A toto je důležitá část věty, neboť prosperita domácího díla závisí pod Boží záštitou do značné míry na reflexním vlivu. Vedoucí, nezapomeňte na toto krásné spojení slov. Na reflexním vlivu evangelizační práce konané v dalekých zemích. Takže spoluvěřící, přemýšlejte a jednejte globálně, stejně tak jako lokálně. Je to poselství z oddělení naší služby sobotní školy. Bůh požehná vaše svědectví a vaše správcovství, věrnost, když budete pomáhat druhým daleko za vašimi hranicemi. Zůstaňte blízko této krásné celosvětové církevní rodiny a buďte Bohem požehnáni podle jeho slova. Za deváté, útoky proti božství. Jsou ti, kteří zastávají názor, že božství není o třech odlišných osobách a tímto Boha snižují. My víme z Bible a ducha proroctví, že je absolutní božství tvořené ze třech osob spojených v jedno. Dokážu to vysvětlit? Ne. Ale věřím tomu vírou. Bible říká, že tři osoby božství existovaly od věčnosti na věčnost. Byly přítomny při stvoření, při křtu Krista a budou s námi na věky. Ve skutečnosti Matouš 28:19 nám říká, abychom křtili ve jménu Otce, Syna a Ducha Svatého. Moji spoluvedoucí a členové církve, božství jsou tři osoby podle jeho slova. Za desáté, opozice Božího zákona a deseti přikázání. Jsou ti, kteří řeknou, zákon skončil. Nicméně, Boží zákon je věčný. Nezachováváme Boží zákon, deset přikázání z vlastní síly, ale jen když se opřeme o Krista a jeho spravedlnost. Znovu, události doby konce. Teď víte, že opravdu tuto knihu miluji. Doufám, že ji také znáte. A je ve vaší oblibě, strana 180. Když se Kristovu náboženství dostává největšího opovržení, když se jeho zákonem nejvíce pohrdá, tehdy by měla být naše horlivost nejvřelejší a naše odvaha a pevnost nejneochvějnější. Stát na obranu pravdy a spravedlnosti, když nás většina opouští, bojovat v bitvách Páně, když je bojovníků málo, to bude naše zkouška. V této době musíme získat teplo z chladu druhých, odvahu z jejich zbabělosti a věrnost z jejich zrady. Spoluvedoucí a členové církve, vzdejte Bohu chválu za jeho zákon podle jeho slova. Za jedenácté, evoluce versus biblické stvoření. Ďábel se pokusil obelstít všechny odkazy na Boží autoritu jako stvořitele, včetně ironické myšlenky, že Země se vyvíjela miliardy let. Dnes ráno bratr Cliff přednesl velký důraz na pochopení toho, že Adam a Eva byli skuteční, že Země není ve skutečnosti tak stará a že ji Bůh stvořil. Řeknu vám, že jak evoluce, ateistická evoluce jsou v rozporu popisu stvoření, jak je v Bibli a v duchu proroctví.
Celosvětová potopa, též popírána věřícími, je dalším ukazatelem Boží moci a autority na přetvoření světa. Cokoliv, co zjevuje Boží moc a autoritu, je ďáblem zpochybňováno. Nicméně, vše, co Bůh dělá, je vždy dobré. Genesis kapitola 1, verš 31. Bůh viděl všechno, co učinil, a hle, bylo to velmi dobré. A byl večer, a bylo ráno, den šestý. Bůh nedávno stvořil tuto zem v šesti dnech a odpočinul sedmého dne, který posvětil na vzpomínku pro nás na jeho tvořivou vykupující moc. A to vše bylo uděláno podle jeho slova. Šest doslovných dnů. Za dvanácté. Abnormální životní styl versus biblický pohled na sexualitu. Bůh stvořil Adama a Evu, první rodinu, a řekl jim v Genesis 1, verši 28, ploďte se a množte se. Odchýlení od Božího originálního plánu je od ďábla. Proto dnes existuje mnoho sexuálních životních stylů, které jsou v rozporu s Božím původním plánem a nejsou součástí jeho záměru pro lidské bytosti. Římanům kapitola 1, verš 26 a 27 říká jasně následující. Proto je Bůh vydal do potupných vášní. Jejich ženy vyměnily přirozený styk na nepřirozený a stejně i muži zanechali přirozeného styku s ženou a ve své touze si rozpálili jeden k druhému, muži z muži páchají hanebnost a sami na sobě dostávají zaslouženou odplatu za svoje poblouznění. Sexuální úchylky na hranici únosnosti, které jsou ve světě, nejsou v Bibli přípustné a nepovedou k věčnému životu. Sexuální nemorálnost v jakékoliv formě se musí změnit Boží mocí působící v životě. Má se následovat Boží ideál. Znovu, je to skrze jeho moc, aby nás přivedl do správného vztahu s jeho morálními a přírodními zákony. Toto není nemožné, protože Bible jasně říká v 1. Korinským 6, verších 9 až 11 následující. Což nevíte, že nespravedliví nedostanou do dědictví Boží království? Nemylte se. Ani smilníci, ani modláři, cizoložníci, rozkošníci, ani lidé praktikující homosexualitu, zloději, ani chamtivci, opilci, utrhači, ani lupiči nebudou dědici Božího království. Takoví jste někteří byli, ale dali jste se omít, byli jste posvěceni, byli jste ospravedlněni ve jménu našeho Pána Ježíše Krista a v duchu našeho Boha. Jaké vzácné zaslíbení to máme. Můžeme být umyti a změněni mocnou silou nebe. Toto téma je choulostivé. A chci vám říci, spoluvedoucí a členové církve, nemůžeme mlčet ohledně toho, co Bible učí jako správný způsob života a praxe. Církev adventistů sedmého dne pozorně tato témata studovala a vydala odhlasované prohlášení představiteli církve z celého světa prostřednictvím výkonného orgánu a dalších oddělení. A to reflektuje biblický pohled na lidskou sexualitu, včetně prohlášení o homosexualitě a transgenderismu. Povzbuzuji vás k přečtení těchto na Bibli založených prohlášení, které jsou dostupné na stránkách církve na adventist.org/official-statements/. Měli bychom s křesťanskou úctou přistupovat ke všem lidem, ale Bůh nás povolává, abychom skrze jeho sílu následovali jeho vytvořený plán pro sexualitu.
Podle písma jsou jednotlivci stvořeni pouze jako muži a ženy. A měli bychom se držet ve způsobu života a praxi jen toho, co Bible říká. Nevěra, smělství a LGBT, QI a plus jsou v přímém rozporu s Božím zákonem a nebeským plánem pro lidskou sexualitu. Musíme udělat vědomé rozhodnutí, i když o tom není populární mluvit, pro biblickou pravdu. A nejít prostě jen se společenskými trendy. Povzbuzuji vás, abyste dovolili na Bibli založeným skupinám, jako je Coming Out Ministries, nasměrovat lidi k Bibli a Boží mocí zvítězit nad hříchem podle jeho slova. Za 13. Odmítání střídmosti versus Boží komplexní služby zdraví a zdravotní reformy. Jsou ti, kteří zastávají nezdravý životní styl, včetně používání alkoholu, který ničí mysl a tělo. Dokonce bylo doporučeno, že látky jako marihuana mohou zlepšit duchovnost, protože to využívají jiná náboženství. Bojujte proti těmto přestoupením křesťanské zdrženlivosti. Zvedněte prapor zdrženlivosti proti jakékoliv formě látek, měnící mysl, včetně všech forem alkoholu. Ďábel použije vše, aby rozptýlil Boží lid od Božího zákona zdraví a zdravotní reformy. Ale Bůh nám dal maximum rad v Bibli a duchu proroctví pro to, jak žít zdravý životní styl. Čtěte je a řiďte se podle nich jako součást třetího andělského poselství, abyste se stranili čehokoliv, co vás znečistí. Moji spoluvedoucí a členové církve, zůstaňte věrní Božím čistým, zdravým principům podle jeho slova. Za 14. Zhoubné vlivy východní mystiky. Ďábel využívá východní mystiku, aby přinesl do církve všelijaká smíšená učení do církve Adventistů sedmého dne, včetně panteismu a dalších forem odchylek teologického překroucení Božího slova. 2. Petrova kapitola 2, verš 1 říká, v lidu se však také objevovali falešní proroci, jako i mezi vámi budou lživí učitelé, kteří budou tajně zavádět zhoubná kacířství. Židům 13:8 až 9. Ježíš Kristus je ten týž včera i dnes i na věky. Nenechte se unášet rozličnými a cizími učeními, neboť je dobré mít srdce upevňované milostí. Přátelé, držte se zcela stranou od mystických učení a praktik, které bojují proti krásnému učení v nadřazené moci Boží podle jeho slova. Nyní, bratři a sestry, když jsme si shrnuli těchto 14 bodů, chápejte, že toto jsou pouze některé bludy, kterým čelíme. Jsou i další. Nenechte se jimi rozptýlit, ale raději se zaměřte zcela na naši naději budoucna a na důvod, proč jsme adventisty sedmého dne podle jeho slova. V souhrnu se zaměřujme na naše skutečné povolání pro tyto poslední dny pozemské historie, abychom hlásali celosvětové poselství trojandělského poselství. Zjevení 14 a korespondující anděl ze Zjevení 18 popisuje tato vzácná poselství. Pán nás povolává být součástí této úžasné iniciativy hnutí doby konce. Takoví jsou adventisté sedmého dne. Představují všechny Boží vzácné pravdy světu podle jeho slova. Ano, jeho milostí. Oživte svou práci, svůj sbor, vaší organizaci skrze oživení a reformaci. Proste Ducha Svatého, aby každému z nás dal duchovní život. Upřímně se modleme za pozdní déšť Ducha Svatého, aby dokončil toto dílo.
Potřebujeme oživení, reformaci, pokání a pokoru, abychom dovolili Duchu Svatému nás vést. S přicházející generální konferencí roku 2022 v St. Louis se vážně modlete, aby Duch Svatý sestoupil na jeho lid a připravil nás pro naši práci. To se děje od doby, co Bůh sformoval církev Adventistů sedmého dne, jeho církev ostatků, aby hlásala jeho trojandělské poselství. Svědectví pro církev, svazek 9, strana 19. Nádherný, inspirující citát. Ve zvláštním smyslu byli adventisté sedmého dne postaveni do světa jako strážci a nositelé světla. Bylo jim svěřeno poslední varování pro hynoucí svět. Na ně září podivuhodné světlo z Božího slova. Zastavme se tu na chvilku. Není to úžasné? Na vás, na světovou církev, září na nás světlo z Božího slova. Bylo jim svěřeno dílo nejslavnostnějšího významu, zvěstování prvního, druhého a třetího andělského poselství. Sledujte ty poslední dvě věty. Žádné jiné dílo nemá tak velký význam. Nemají dopustit, aby jejich pozornost pohltilo něco jiného. Nenechte se tedy odvést na vedlejší kolej a neztraťte ze zřetele, proč jsme adventisté sedmého dne. Bůh nás povolává, abychom zvěstovali tato poselství mocným způsobem. Vzpomínám na jeden citát z naší lead konference, která zrovna včera večer skončila. Pastor Chris Holland nás vyzýval při svém poselství, abychom bděli, abychom čekali, abychom varovali. A ten obdivuhodný citát od Johna Bradshawa, který řekl: můžete se zaměřit na přicházející krizi nebo na přicházejícího Krista. Jaká to přednost je zvěstovat tato poselství, ale na neštěstí mnozí jim nerozumí nebo je ignorují a někteří se je pokouší zničit a dokonce změnit význam těchto vzácných poselství. Proto, abychom mohli zvěstovat tato Bohem daná poselství světu, musíme je chápat a sami je přijmout, jako vedoucí, jako členové výkonného výboru, jako členové církve. Takže zopakujte si se mnou, co Bible a duch proroctví říká o těchto vitálně důležitých a spolehlivých poselstvích pro dnešek. Ve Zjevení kapitole 14 a verši 6 čteme: a vy si pomyslíte, pastore, toto vše známe, proč to procházíš? Já vám řeknu, nemůžeme se dostatečně věnovat trojandělským poselstvím. Jsou pro nás dnes tak důležitá. Verš 6. Tu jsem uviděl jiného anděla, majícího věčné evangelium, jak letí prostředkem nebe, aby je zvěstoval těm, kteří přebývají na zemi, každému národu, kmenu, jazyku a lidu. V samotném jádru trojandělského poselství je, jak jsme si řekli, spravedlnost Ježíše Krista. Je to ospravedlňující a posvěcující spravedlnost. Ne naše spravedlnost, ale Kristova spravedlnost. Základ věčného evangelia je založen na Ježíši Kristu a jeho velké oběti za nás. My reagujeme na poselství evangelia tím, že se stáváme následovníky Krista. Zítra uslyšíte úžasné svědectví od bratra Ed. Uslyšíte jeho celé jméno a kdo je. O tom, jak Bůh změnil jeho život. A nyní je následovníkem Krista, protože je spojen s Kristem. Věčné evangelium je totiž věčné. V minulosti, přítomnosti, v budoucnu, zaměřené na Krista, jsme povoláni to zvěstovat každému národu, kmenu, jazyku a lidu. Proto církev Adventistů sedmého dne je v asi 215 zemích po celém světě. Ve verši 7 to dále pokračuje následovně.
Volal mocným hlasem, bojte se Boha a vzdejte mu slávu, neboť přišla hodina jeho soudu, pokloňte se tomu, který učinil nebe, zemi, moře i prameny vod. Tento první anděl to hlásá mocným hlasem, aby to každý slyšel. Spolevedoucí, vždy vzdávejte Bohu slávu a chválu ve všem. Nechvalte se a nevzdávejte si poctu sami sobě. Když vás někdo pochválí, to bylo úžasné kázání, kazateli. O, ty děláš úžasnou práci. Neříkejte, o, děkuji, to je velmi dobré, strávil jsem nad tím spoustu času, tak si to zasloužím. Jen řekněte, chvála Pánu. Další text říká, neboť přišla hodina jeho soudu. Ano, jsme souzeni. V roce 1844 začal vyšetřující soud ve svatyni svatých v nebi a Bůh prohlíží životy lidí z celé historie. Jednoho dne se dveře milosti zavřou. Proto je tak důležité se opřít o Ježíše každý den. Tento soud se odehrává také před celým vesmírem a mluví o tom, že Boží láska je spravedlivá, čistá a pravá. Samozřejmě, bude to ukázáno na konci doby, že vše, co Bůh dělá, je dokonalé. Ta pasáž říká, že bychom se měli klanět tomu, který učinil nebe, zemi, moře i prameny vod. Toto je klíčové, protože se to propojuje do třetího andělského poselství a ukazuje to, že Bůh je všemocný stvořitel. Měli bychom se mu klanět nejen v duchu a pravdě, ale ve dni, v kterém nás požádal se mu klanět. Sedmý den, sobota, je znamení jeho autority. A je to dnes, sedmý den. A vždy to tak bylo. A bude. Sobota nebyla ztracena. Sedmý den sobota se stane jedním z nejkontroverznějších témat v posledních dnech. Je v naprostém protikladu znamení šelmy, protože Boží pečeť je zachovávání sedmého dne soboty. Přijde doba, kdy budeme muset udělat konečné rozhodnutí, komu se klanět. A to tím, že ukážeme, kde stojí naše lojalita. U Boha, tím, že se klaníme jemu v den, který určil, ve svatý sedmý den, sobotu, bez ohledu na důsledky. Nebo tím, že následujeme šelmu, která ustanovila falešný den uctívání. A v té době, kdy bude muset být učiněno rozhodnutí, tak ti, kteří se rozhodnou uctívat neděli, obdrží znamení šelmy. Protože znamení šelmy je zachovávání neděle, falešného dne uctívání. Poslechněte si, co říká velký spor na straně 604. Jasně říká, kdo pošlape Boží zákon, aby se podřídil lidskému nařízení, dostane znamení šelmy. A na straně 605 to pokračuje následovně. Sobota bude velkým zkušebním kamenem věrnosti, protože je to zvlášť popíraný článek biblického učení. Až budou lidé podrobeni závěrečné zkoušce, bude jasně vymezena hranice mezi těmi, kdo Bohu slouží a kdo mu neslouží. Zachovávání nesprávného dne odpočinku v souladu se zákony státu, ale proti čtvrtému přikázání, bude projevem věrnosti moci, která je Bohu nepřátelská. Zachovávání pravé soboty jako výraz poslušnosti Božího zákona bude důkazem věrnosti stvořiteli. Jedna část lidí přijetím znamení podřízenosti světské moci přijme znamení šelmy, druhá, která se rozhodne, že zůstane věrná Boží autoritě, přijme Boží pečeť. Boží pečeť je tu jasně spojena se zachováváním sedmého dne soboty jako svaté při spoléhání se na Boha.
A přitom, co dovolujeme jeho ospravedlňující a posvěcující moc v nás působit, aby to přineslo slávu jemu. Moji přátelé, velký spor. Ta kniha je obdivuhodná kniha. A v posledních dnech se odehraje mnoho nadpřirozených událostí. Tato mocná kniha odhrnuje oponu a varuje nás, co je před námi. Věřím každému slovu v této knize. Velký spor. Podporuji a propaguji plné a kompletní vydání Velkého sporu. Jak víte, tak na výročním setkání v roce 2020 v tomto sále jsme v drtivé většině odhlasovali, aby kniha Velký spor byla misijní knihou roku pro dva roky 2023 a 2024. Ten plán se jmenuje Projekt Velký spor 2.0. A cílem je rozdat po světě miliony této významné knihy, která mění život ve fyzickém formátu a elektronických staženích. Nejedná se jen o nějaký jednotný projekt hromadného rozesílání, ale spíše o projekt osobního oslovení, kde zveme všechny kazatele, členy, vedoucí, mládež, všechny adventisty sedmého dne, aby se osobně zapojili do šíření této knihy s jejich přáteli, sousedy, spolupracovníky, komunitami a online. I když některé knihy budou rozesílány, tak většina knih bude osobně předána a stejně tak i elektronicky stažena. Víme, že ten nejefektivnější způsob šíření literatury je osobně. Povzbuzujeme všechny, aby se osobně zapojili s touto misijní knihou v projektovém roce. Můžete začít už teď. Nemusíte čekat až do roku 2023. Prosím, důrazně podpořte a podílejte se na tomto programu. Ellen Whiteová řekla, že Velký spor je kniha, o které si přála, aby se šířila více než jakákoliv kniha, kterou napsala, protože obsahuje velkou pravdu. Počínaje ranou křesťanskou církví až na konec času. Úžasný popis toho, co se stane na konci, je na straně 624. Poslouchejte tuto neuvěřitelnou předpověď. Vrcholným činem tohoto podvodného dramatu bude Satanovo napodobení Ježíše Krista. Církev již dlouho tvrdí, že očekává příchod Spasitele jako splnění svých nadějí. Boží nepřítel zdánlivě napodobí Kristův příchod. V různých částech světa se Satan lidem ukáže jako vznešená bytost, oslňující krásy, podobající se Božímu synu, jak ho popisuje Jan ve Zjevení. Slávu, která ho bude obklopovat, nepřekoná nic, co dosud spatřilo lidské oko. Zazní vítězoslavné volání. Kristus přichází! Kristus přichází! Lidé před ním budou padat v úctě na zem. On pozvedne ruce a bude jim žehnat, jako Kristus žehnal svým učedníkům, když žil na zemi. Jeho hlas bude měkký, podmanivý a melodický. Zopakuje některé z pravd, které kdysi vyslovil Spasitel. Bude uzdravovat lidské nemoci a pak bude lidem tvrdit, že změnil sobotu na neděli. A všem bude přikazovat, aby světili den, kterému on požehnal. Dokážete si představit ten svod a neuvěřitelný klam, který tu přijde? Nebudeme ani schopni věřit tomu, co vidíme nebo slyšíme. Můžeme věřit pouze tomu, co čteme v Bibli podle jeho slova. Jak víme, když se Ježíš vrátí, Bible to říká, každé oko ho uvidí, nejen pár lidí. A pokračuji ve čtení z Velkého sporu.
A tady se to týká vás i mě. Píše se tam, bude prohlašovat, to je Satan, že lidé, kteří stále zachovávají sedmý den, se rouhají jeho jménu tím, že neposlouchají jeho anděly, které k ním poslal se světlem a pravdou. To bude klam, kterému takřka nebude možné odolat. Moji přátelé, vyzývejte naše členy církve a svět, aby nebyli svedeni. Upřeme naše oči na Ježíše, na jeho svaté slovo a na to, co chce, abychom hlásali. Když pokračujeme ve zjevení, tak v kapitole 14, verši 8 čteme. A jiný druhý anděl ho následoval a volal. Padl veliký Babylon, který napájel všechny národy vášnivým vínem svého smilstva. Toto je církev od středověku a trvá dodnes. Je vedena papežstvím. Podle biblického proroctví se spojí s odpadlým protestantismem a spiritismem, aby vytvořila triumvirát, který se pokouší vnutit podřízenost všem, kdo se věrně řídí podle Božího slova. Babylon je symbolem naprostého zmatku, chaosu a mixem pravdy a bludu. A padl, protože představuje ďábla a satanské vlivy, které matou lidi. Velký spor strana 588 říká, Satan dostane lidi na svou stranu pomocí dvou podvodů. Lži o nesmrtelnosti duše a lži o posvátnosti neděle. Moji přátelé, víra v nesmrtelnost duše je téměř celosvětová. Ale jaká to útěcha znát pravdu o smrti, že naši drazí pouze spí, dokud Ježíš nepřijde. Jak mnozí z vás víte, tak jeden z našich vzácných vnuků, James, tady je jeho vzácná fotka, byl to sladký malý kluk, bylo mu skoro 8 let. Zemřel před pár měsíci na Alexandrovu nemoc. Velmi vzácné a smrtelné neurodegenerativní onemocnění. 8. června, ten den, kdy James zemřel, jsme jako rodina, včetně Elizabeth, naší dcery, a Davida, našeho zetě, vložili Jamese do země. Byl to prostý pohřeb na rodinném hřbitově v Západní Karolíně, kde už jsou pohřbení můj tchán, tchýně a švagrová. Když jsme zpívali píseň Požehnaná naděje, dokonce v dešti, vložili jsme Jamese do země v jeho rakvi, kterou vyrobil jeho tatínek. James jednoduše spí, jak to Ježíš řekl. Když se Pán vrátí s hlasem a polnicí, jak nám říká 1. Tesalonickým 4:6, že mrtví v Kristu vstanou první, a pak James vyjde živý a my vystoupíme k Ježíši. Bude to radostná zkušenost. Znovu bude vložen do náručí jeho maminky Elizabeth a jeho tatínka Davida. Věříme, že až Ježíš přijde, vloží opět život do těch, kteří zemřeli v něm. A jsem si jist, že i vy také se těšíte na znovu setkání s vašimi milými, kteří se odebrali ke spánku v Ježíši. Nevěříme v nesmrtelnost duše, ale ďábel se snaží tímto svádět a působit zmatek a otevírat dveře spiritismu, který se spojí s římskou mocí a odpadlým protestantismem a vytvoří úžasnou jednotu, aby zmátl lidi. To je Babylon. Ve velkém sporu straně 588 dále čteme. Satan dostane lidi na svou stranu pomocí dvou podvodů. Lži o nesmrtelnosti duše a lži o posvátnosti neděle. První podvod připravuje půdu pro spiritismus, druhý vytváří náklonnost k Římu. Protestanté ze Spojených států jako první napřáhnou ruku přes propast, aby uchopili ruku spiritismu a podají ruku přes propast,
aby si jí potřásli s Římem. Pod vlivem tohoto trojnásobného spojenectví půjdou Spojené státy ve stopách Říma a pošlapou svobodu svědomí. Přátelé, toto není podmíněné proroctví. Je to skálopevné a potvrzuje to zjevení 13 a 14. Můžete si být jisti, že se tyto události stanou. Spojené státy, a chválím Boha za to, čím tato země byla, a já jsem občan této země a děkuji Bohu za práva a privilegia občanství. Ale tato země, představena šelmou se dvěma rohy dle zjevení kapitoly 13, verše 11, zavrhne samotné základy, na kterých byla založena. Dva rohy představují republikánství, ne stranu, ale formu vlády označovanou jako republika, a druhý roh představuje protestantismus. Tato šelma se dvěma rohy vytvoří obraz originální šelmy národním nedělním zákonem, který se stane celosvětový. Obraz šelmy je subjekt, který bude mít náboženské chápání podle charakteristik šelmy. Velký spor na straně 445 říká, že obraz šelmy je odpadlý protestantismus, který jednotně pracuje s vládou Spojených států a vynucuje jednotu církve a státu, jak to udělala šelma a ještě udělá. Chvála Bohu za odluku církve a státu, které se těšíme v této zemi a v dalších zemích v této chvíli. Využijte čas moudře a aktivně. Zjevení 13, verš 12 říká, vykonává všechnu pravomoc té první šelmy v její přítomnosti. Nutí zemi a její obyvatele, aby se klaněli té první šelmě, jejíž smrtelná rána byla vyléčena. Toto jasně ukazuje, že obraz šelmy, Spojené státy spojené s odpadlým protestantismem, zahájí činnost k podpoře šelmy a budou iniciovat národní nedělní zákon. A jak říká písmo, přinutí celý svět, aby se klaněli šelmě, jejíž smrtelná rána byla vyléčena. Bylo to roku 1929, kdy bylo založeno město Vatikán, nebo Svatá stolice. Papežská moc narostla na síle nejen v náboženských oblastech, ale na geopolitické úrovni. Můžeme si být jisti, že přijde národní a mezinárodní nedělní zákon a připraví všechny pravé křesťany, věřící v Bibli, o náboženskou svobodu a svobodu svědomí, kterých si tolik vážíme. Nevěřte nikomu. Kazateli, pastorovi, teologovi, učenci, členovi církve, učiteli, nikomu. Kdo vám řekne? Nedělní zákon nebude uzákoněn. To je, moji přátelé, absolutní faleš. Ano, bude uzákoněn. Ve svědectví svazek 4, strana 595 čteme. Služebníci, kteří kázali pravdu se vší horlivostí a vážností, mohou odpadnout od víry a přidat se k našim nepřátelům. Ale mění se tím Boží pravda v lež? Přesto říká apoštol, Boží základ stojí pevně. Víra a pocity lidí se mohou měnit, ale Boží pravda nikdy. Trojandělské poselství je zvučné, je neomylné. Bude vypadat, že ďábel, jeho podporovatelé a jeho falešný den uctívání zvítězili. Ale nebude to trvat dlouho. Boží velké znamení jeho autority jako stvořitele sedmého dne soboty bude pečetí na jeho lidu a zvítězí na věky, když se Ježíš vrátí, aby vzal svůj lid domů do nebe. Nenechte se mýlit tím, co Bible a duch proroctví jasně zvěstují o událostech doby konce a proroctví. Finální prorocké naplnění přijde brzy. Zjevení 14, 9 a 10 říká,
A jiný třetí anděl je následoval a volal mocným hlasem: kdo se klaní šelmě a jejímu obrazu a přijímá cejch na čelo či na ruku, bude také pít z vína božího rozhorlení, které je nalito neředěné v číši jeho hněvu. A bude mučen v ohni a síře před svatými anděli a před beránkem. Dým jejich muk vystupuje na věky věků. A dnem i nocí nemají odpočinutí ti, kdo se klanějí šelmě a jejímu obrazu, a ti, kdo přijímají cejch jejího jména. Přijetí tohoto znamení na čele představuje vědomé přijetí instrukcí šelmy. Přijetí znamení na ruku představuje, že i když nevěříte instrukcím, obětujete svůj věčný život, abyste si dočasně zachránili svůj život. Jak víme, biblické proroctví jasně říká, že šelma je papežství. Toto historické chápání bylo přijato mnohými protestantskými reformátory dlouho předtím, než existovala církev adventistů sedmého dne. A samozřejmě přijímáme toto učení na základě pozorného studia písma a historie. Ellen Whiteová nám dává v knize Evangelizace radu, abychom nutně neprovokovali ty, kteří jsou v římské církvi. Je důležité, abychom jako vedoucí i naši členové věděli a chápali, že jsme ochotni se sdílet laskavě a přímočaře s naší věroukou. Nejsme antikatolíci. Zajímáme se o spasení všech a budeme hledat, jak se sdílet s těmito důležitými pravdami s co nejvíce lidmi, dokud je ještě čas. Čteme přímou radu v duchovních darech, svazku 2 a straně 284. Kazatelé by neměli mít žádné zábrany kázat pravdu, jak je obsažena v Božím slově. Ať pravda řeže. Bylo mi ukázáno, že důvodem, proč kazatelé nemají větší úspěch, je to, že se bojí zranit city. Bojí se, že nebudou zdvořilí a snižují standard pravdy a pokud možno, zamlčují zvláštnosti naší víry. Viděla jsem, že Bůh takovýmto nemůže dát úspěch. Je třeba poukázat na pravdu a zdůraznit nutnost rozhodnutí. A zatímco falešní pastýři volají pokoj a kážou hladké věci, musí boží služebníci hlasitě volat, nešetřit a výsledek nechat na Bohu. V Událostech posledních dnů, straně 224, čteme následující. A říkám toto laskavě a s pečlivou láskou. Ale je to pravda. Znamením šelmy je papežský sabat. Až přijde zkouška, jasně se ukáže, co je znamením šelmy. Je to dodržování neděle. Boží znamení neboli pečeť se zjevuje v zachovávání soboty sedmého dne, Hospodinovy památky stvoření. Znamení šelmy je jeho opakem, zachovávání prvního dne v týdnu. Chci vám říci, moji spoluvedoucí, já věřím každému slovu tohoto vysvětlení z ducha proroctví a doufám, že vy také. Nedovolte nikomu, aby vás rozptýlil od pravd Bible a ducha proroctví. Jsme my a náš lid připraveni na to, co přijde? Opřete se o Krista a jeho slovo. V Událostech posledních dnů, straně 136, je napsáno: celý svět má být nepřátelsky naladěn proti adventistům sedmého dne, protože nechtějí vzdát hold papežství tím, že budou ctít neděli, instituci této protikřesťanské moci. Jste na toto připraveni? Jsem já připraven? Pokračuji na straně 137 z této knihy. Celé křesťanstvo se rozdělí na dvě velké třídy. Na ty, kteří zachovávají Boží přikázání a Ježíšovu víru, a na ty, kteří uctívají šelmu a její obraz a přijímají její znamení. Oba tyto citáty jsou velmi střízlivé.
Trojandělské poselství končí s obdivuhodným veršem 12. Zde je vytrvalost svatých, kteří zachovávají Boží přikázání a Ježíšovu víru. Z Boží milosti a moci zachovávejme všechna Boží přikázání. Mějme naprostou víru v Ježíše, který je naše spravedlnost. Když zvěstujeme tato tři andělská poselství, Duch Svatý povede naši církev k jednotě v oslovování lidí. A tady jsou principy pro křesťanské vedoucí, strana 306. A toto je silný citát. Čteme následující. Jeho proměňující milost v lidských srdcích povede k jednotě, která dosud nebyla uskutečněna. Neboť všichni, kdo jsou připodobněni Kristu, budou ve vzájemném souladu. Duch Svatý vytvoří jednotu. Jsem poučena, abych řekla adventistům sedmého dne na celém světě. Bůh nás jako lid povolal, abychom byli zvláštním pokladem až k němu samému. Určil, že jeho církev na zemi bude stát dokonale sjednocena. Jak? Činnostmi, které děláme? Podle našeho vyznání víry? Ne. Dokonale sjednocena v duchu a radě Pána zástupů až do konce času. Až budou vyhlášeny mocné příkazy třetího anděla, dojde k velmi neobvyklým reakcím. Na straně 307 ve stejné knize je napsáno, dosud byli ti, kdo předkládali pravdy třetího andělského poselství, často považováni za pouhé alarmisty. Jejich předpovědi, že ve Spojených státech převládne náboženská nesnášenlivost, že se církev a stát spojí a budou pronásledovat ty, kdo zachovávají Boží přikázání, byly prohlášeny za nepodložené a absurdní. Sebevědomně se prohlašovalo, že tato země se nikdy nemůže stát jinou, než jakou byla dosud, obhájkyní náboženské svobody. Protože se však otázka prosazení zachovávání neděle široce rozvířila, je vidět, že se blíží událost, o níž se tak dlouho pochybovalo a které se nevěřilo. A třetí poselství vyvolá účinek, který dříve nemohlo mít. Takže moji bratři a sestry, a uvědomuji si, a řekl jsem to na začátku, že toto bylo poněkud zdlouhavé pastorační poselství. Musíme vědět, čemu čelíme. Při sdílení Božích tří andělských poselství vás jako vedoucí a členy církve povzbuzují. Za prvé, hluboce studujte a osobně věřte poselstvím tří andělů a dovolte jim proměnit vaše srdce. Za druhé, dovolte Božímu duchu, aby vás při sdílení těchto poselství naplnil hlubokou Kristovou láskou ke všem. Za třetí, pomocí biblických metod se podělte o všechny aspekty poselství tří andělů. Samozřejmě, nemáme lidem toto poselství vtloukat do hlavy, ale máme se o ně dělit s láskou a nadějí. Poselství tří andělů obsahují nejen silná varování, ale i velkou naději skrze Kristovu spravedlnost, jak je zjevena ve věčném evangeliu. Znáte příběh Izeáše z 6. kapitoly, který vypráví o úžasu v Božím trůním sále a o tom, jak se Izeáš cítil velmi neschopný. Hospodinův anděl se však Izeášových rtů dotkl žhavým uhlíkem, který symbolizoval očištění jeho hříchu. A v Izeáši 6.8 se Bůh ptá, koho pošlu a kdo nám půjde? Božství. Izeáš i hned odpovídá, zde jsem, pošli mě. V podstatě Izeáš řekl, já půjdu. Jak všichni víte, strategický plán adventistů sedmého dne pro toto pětiletí má téma Oslov svět, já půjdu. Bůh chce po každém z nás, abychom byli zapojeni do zachraňujícího zvěstování třech andělských poselstvích poslední dnů. On nás zve, abychom zareagovali tím, že řekneme, ano pane, ty jsi nám dal tato tři andělská poselství a čtvrtého anděla ze zjevení 18. Pane, použij mne, zde jsem, já půjdu a budu se dělit o tato poselství podle jeho slova.
Jednoho dne velmi brzy se budeme dívat na východní oblohu a uvidíme přicházet malý obláček velikosti poloviny lidské dlaně, jak je nám řečeno, a uvědomíme si, že je to druhý příchod Ježíše Krista. Ten oblak bude jasnější a větší a větší a celé nebe se vylije na tuto vrcholnou událost. A uprostřed toho oblaku uvidíme Ježíše. Řekneme, toto je Bůh, na kterého jsme čekali. A on nás zachrání. A Ježíš se podívá dolů a řekne, to dobře, dobrý a věrný služebníku. Vejdi do radosti svého pána. A my společně vystoupáme do nebe. Těším se na tento den. Uvidíme znovu malého Jamese z Boží milosti. Uvidíte své drahé, kteří zemřeli v pánu. Ale to nejdůležitější je, že uvidíme Ježíše. Podíváte se kolem a uvidíte ty, které jste pozvali, protože jste řekli, ano, pane, já půjdu a budu součástí poselství posledních dnů pro tento svět. Moji drazí bratři a sestry, ať už se díváte přes Zoom, nebo přes živé vysílání, nebo jste zde v sále. Pokud se chcete odevzdat Kristu a zvěstovat jeho poselství posledních dnů, poselství třech andělů skrze moc Ducha Svatého, když se blížíme k blížícímu se konfliktu a ke Kristovu brzkému příchodu, připojili byste se ke mně v oddanosti pánu a jeho slovu tím, že se nyní postavíte? Amen. Modleme se. Milující nebeský Otče, jsme pokořeni tím, že k tobě můžeme mluvit přímo skrze modlitbu. Jsme tvé děti, tvoji synové a dcery. Skrze milost Ježíše Krista, skrze stvoření a vykoupení. A nyní očekáváme, že nás budeš nadále posilovat, abys nás naplnil Duchem Svatým. A pane, prosím, pošli pozdní déšť Ducha Svatého, aby se stoupil na tvou církev. Oživ nás, reformuj nás. Pomoz nám činit pokání a ve vší pokoře se tobě odevzdat. To, co nás čeká v budoucnosti, se jen velmi málo podobá obtížím a pandemii, kterými jsme právě prošli a procházíme. Protože budoucnost se bude zdát velmi chmurná a obtížná. Ale pane, četli jsme tvé prorocké slovo. A víme, co očekávat. A víme, s kým můžeme počítat. Můžeme počítat s mocnou silou Ježíše Krista. Takže když se ti nyní odevzdáváme, vedoucí, členové církve, prosíme, abys nám pomohl bránit tvé svaté slovo a aby nám Duch Svatý pomohl nejen členům církve, ale i světu znát biblickou pravdu. Abychom bděli a čekali a abychom také varovali a dali moc Božímu slovu, ne vlastní mocí, ale protože skrze nás mluví Duch Svatý, aby se lidé připravili na ten vrcholný den, kdy se Ježíš vrátí. Děkujeme ti za to. Prosíme o toto vše ve jménu našeho Stvořitele, našeho Vykupitele, našeho Mistra Učitele, našeho Mistra Lékaře, našeho přicházejícího Krále a našeho nejlepšího přítele, Ježíše Krista. Amen. Kéž je Bůh s vámi a kéž máte krásnou sobotu, když budete odcházet z tohoto místa se slovy Ano, pane, já půjdu.